Krátce spojení školy a toho, co dělají ty firmy, mají obrovský význam v tom, že si ty žáci mohou osahat to, co se v těch firmách pak reálně děje. Mají možnost to vidět to, co je čeká potom, až tu školu dostudují. A hlavně je to základní impuls k tomu, aby si mohli podle svého nejlepšího vědomí a svědomí zvolit to, co je právě baví, to, co je bude bavit v budoucnu. Tak v tom je obrovský přínos všech těchto akcí.